Právě se nacházíme v kongresovém centru ve Zlíně, kde se dnes koná gala večer neziskového projektu Percipio. Studenti se rozhodli dnešní večer věnovat holčičkám s postižením Rettovým syndromem. Percipio je vlastně neziskový projekt vedený studenty z Fakulty multimediálních komunikací, který pomáhá každý rok tam, kde je to nejvíce třeba. Ale to jsme se právě zaměřili na děvčata s Rettovým syndromem. Rodinám se vybralo podle mých informací přes 36 tisíc. Tuto částku jsme ze sebe rozdělili a plus tam teda ještě byly další některé dary od našich štědrých sponzorů. Bylo to moc hezké. Já mám projekt Percipio velice ráda a myslím si, že je to jeden z nejkrásnějších projektů, které znám na fakultě. Co konkrétně jste vydražila? Dva obrázky a ještě dvě knížky od Karla Voříška. Jsem moc šťastná, že teda oproti jiným ročníkům, že se letos vydražilo v podstatě téměř všechno. A myslím si, že takových projektů by mělo být mnohem, mnohem víc. Velmi mě povzbudil ten zájem vlastně veřejnosti, že jsem vůbec nečekala, že lidi, kteří nemají stejný problém nebo vlastně nemají žádným způsobem postižené děti, mají chuť podpořit rodiny, které třeba to štěstí nemají. Chtěla bych vzkázat, aby pokračovali v těchto projektech dál, protože si myslím, že to má opravdu smysl a je spousta lidí, kterým to může velice pomoct. Dnešní gala večer je pomalu u konce a my jenom doufáme, že takových akcí, které budou podporovat nemocné děti, bude ve Zlíně čím dál víc. Pro TV Neon Magda Frišová.